Terminologie filmařů je flares, záblesk světla v objektivu. Moment, kdy se světlo rozptýlí, zlomí pravidla a vytvoří nečekanou krásu. Flares je značka, kterou jsme před měsícem poprvé vypustili na světlo. Co to ale vlastně flares je? Můžem? Takže ahoj, já jsem Alan a už je to 5 let, co se věnuju videoprodukci. Za tu dobu jsem potkal spoustu zajímavých šikovných lidí, který baví to stejný, a to je hlavně tvořit. V poslední době v zahraničí, ale tady u nás v Česku, vzniklo spoustu komunit a vycítil jsem, že to je zrovna věc, která tady u nás v Liberci chybí. A proto vznikl projekt Flares. Je to nápad, který jsme dali dokupy s kámošema a rozhodli se spojit naše síly. Čus! Tak co, jak se máš? Dobrý. No, takže na závěr dnes jsme tady dorazili do Liberce a máme schůzi ohledně takového nového projektu. Kluci se ještě pořádně neznají a hned jako první věc, co jdeme dělat, tak jdeme dělat content. Jako já jsem myslel, že nejdřív to uděláme tak, že bychom se v klidu sešli, ale prostě časové možnosti nám to nedovolují, takže rovnou jdeme prostě na věc. Jo, plak to už nemáme. Jsem slyšel, tam křupe tenzy. No, tady můžete i v praxi vidět, že i když máte pocit, že sledujete nějaký lidi, kterých máte pocit, že všechno mají dokonale připravený, vypadají videa, fotky mega dobře, tak v realitě častokrát to vypadá u všech přesně takhle jako u nás. Takže i když výsledek, doufám teda, bude stát za to, tak příprava na to vypadá asi následovně. My jsme koukali tam právě, takže ty Takže já jsem koukal tam, jo. Tam jdeme DJovat nám do pozemí. Jo. Aby se nebyl... Takže takhle to probíhá. Tady už se vypadá jako víc profi, ale když se člověk otočí, ano. To je tragédie. A to většinou bývá tak ve všech fotostudiích, že jako to, co vidíš jako ten výsledek, tak kdybys viděl za tou kamerou, tak to většinou je... Takže čus, rád jsem vás potkal, yes. Taky jsem tě rád poznal. Yes. Bude content soon. Tak k focení a k natáčení jsem se dostal asi nejvíc zásluhy musím dát naší střední škole. Od jak živa jsem chtěl něco tvořit, něco vytvářet a foťák mi dal možnost přenášet vlastně moje nápady a nějaké představy z mý hlavy do nějakého digitálního světa. Mám rád crash zoomy, mám hodně rád symetrii, minimalismus, mečkaty. Díky Flares vidím nějaký vývoj spíš v té hudební scéně. Bavilo by mě fotit koncerty a už i teď vlastně všechny moje videa, co dělám, tak první krok je, že si najdu hudbu a stříhám vždycky do hudby. Tak nejvíc mě baví natáčet asi hudební klipy, ale celkově bych řekl, že mě baví to, když skrz natáčení dokážu poznat nějaký nový fajn lidi, takže jakýkoliv natáčení, kde můžu poznat někoho novýho a je tam fajn atmosféra, tak mě baví. Hudební klipy mě baví, protože mi přijde jako tvůrce, že se tam můžu nejvíc kreativně projevit. Je to většinou každý klip je jinačí, takže je tam ta možnost toho vyzkoušet nějaké nové věci. Díky tomu, že teď jsme založili Flares, tak se nám vlastně jako tvůrcům otevřela možnost to, že dokážeme společně natáčet a tvořit větší projekty, které bychom jako individuálně tvůrci úplně nezvládli. Takže si myslím, že tohle bude super výhoda a těším se na spoustu velkých projektů, které společně vytvoříme a myslím si, že se máme na co těšit. Řeknu to jednou, jestli slyšíš pod se mnou, chci vidět tvoje hand, všechny ruce nad hlavou. A teď se koukejte, tohle bude můj comeback. Chtěl jsem vám říct nejzásadnější informaci. Nový projekt a to se jmenuje Flares. To znamená jako flary. A točí to tenhle šikovný kluk, který je teďka za kamerou. Čau. Takže máte auto, dorazili jste všichni. Co máme, pane fotograf? Ty vole, dobrý, cesta jako v pořádku, no. Máš nějaký nový objektiv, nás vyhrál. To je on? 85, 1.8, tomu ver. Tyjo, tak já začnu tím nejhorším. Asi ty barvy, co se týče klubu.
Je to takový divočejší, všechno se mění, je tam tma, zaostřit toho daného člověka v tmavších podmínkách je horší, ale postupem času, co člověk fotí, tak je to rychlejší. A nejlehčí tak je asi ten vibe, prostě si to celý navibovat a jet si tu svou. Je to prostě úplně easy věc. Tak chci se víc dostat na tu světovou bázi, víc spolupracovat s těma zahraničníma kapelama a víc cestovat díky tomu. A od Flares očekávám hlavně víc takovou tu týmovou věc, víc si pomáhat, doporučovat si různé věci, různé techniky a být prostě skvělý tým. Čau, tady Pavel, zdravím vás všechny z nádherného Islandu, to je důvod, proč se bohužel dneska nemůžu zúčastnit osobně, ale věřím, že atmosféra je skvělá a už se těším, až se na nějaký podobný akci v budoucnosti potkáme osobně. Natáčení a cestování jsou pro mě dvě naprosto neoddělitelné věci. Upřímně, když někam cestuju, tak bych si nedokázal představit, že bych sebou neměl foťák a nenatočil ty momenty a zážitky a věci, které vidím okolo sebe. Aktuálně mě hodně začalo bavit budovat brand zaměřený nejenom na cestování, ale obecně na všechny věci, které mě zajímají a které mě naplňují. Takže věci ohledně osobního rozvoje, sportu, celkově lifestylu, no a inspirovat prostě další lidi a pomoct jim, aby šli za svou vizí a za svými cíli. Takže proto jsem nadšený, že vzniká něco jako Flares, kde budeme mít možnost vytvořit skvělou komunitu lidí a budeme se moct navzájem inspirovat a posouvat se. No a extrémně se těším na to, co společně ještě vytvoříme. Tak dronování jsem se dostal vlastně díky mému kamarádovi Alanovi, kterému jsem občasně v tu dobu pomáhal si jeho nápady, koncepty na videa. A vlastně to mě jako hodně nadchlo. A potom jsem vlastně narazil na jedno video z Madeiry, což bylo vlastně cinematic drone video. A vlastně zároveň v tu dobu ty drony nebyly tak populární a všichni vlastně ostatní natáčeli na klasické kamery a tak jsem si chtěl trošku odlišit a v tu dobu jsem si vlastně pořídil svůj vlastně první dron. Tak vlastně momentálně jsem si pořídil svůj první FPV dron, se kterým se teďka učím létat a vlastně už teď se těším ale na to, co budeme moct vymyslet jako skupina i vlastně jako individuální tvůrce. To je jakož ve skupině Flares je spousta pak jako výborných kreativců a spousta výborných lidí, tak očekávám, že se všichni navzájem budeme moct inspirovat vzájemnými projektama a vlastně vzájemně vytvoříme něco, co bude unikátního úplně. V rámci projektu Flares chceme tvořit obsah ohledně toho, co se děje pod pokličkou tvoření. A to různý behind the scenes, talky, days in the life nebo rozbory, natáčení. Chceme taky porovat lidi, kteří to mají stejně jako my a baví je tvořit a proto jsme se rozhodli uspořádat naši první akci Flares Release Party. A pokud se teďka koukáte na tohle video, tak snad se nám to povedlo. Yo, what's up? Zdraví tě Lukin, jeden z členů kreativní komunity Flares. Primárně se věnuju grafickému designu, plakátům, lístkům a různým prostě propagačním materiálům pro hudební kulturní akce. Jsem zakladatelem mýho dítěte, fashion značky Roar Studios, což určitě čekněte, nový drop velice soon. No a co se týče Flares, tak jsem měl zatím možnost se dostat k tvorbě vlastně plakátu, který vidíte podle mého i na release party, i merče, který si myslím, že už by tam asi teoreticky měl být. Jsem mega hrdý, že nějaký takovýhle podobný projektík tady vzniká, jelikož si myslím, že zrovna Liberec je prostředí, kde je spousta kreativních a inspirativních lidí, kteří třeba nedostávají takový prostor a věřím, že tato komunita může těm lidem buď inspirovat a nebo spojit vlastně víc a víc lidí. Takže jsem na to mega hrdý. Čus, moje jméno je Filip a většina z vás mě zná pod přezdívkou DJ Nordhead. Když to vezmu fakt rychle, tak si myslím, že asi první jakoby hraní v mém životě bylo na mých 15. narozeninách. No a pak vlastně přišel covid a já jsem brouzdal po YouTube a našel jsem video Jamesa Hypa, jak dělá úplně jeden hustý transition. Tam jsem si řekl, yes, kurva, to chci dělat. Vlastně co dobu, co jsem tady to jako dělal, tak mě provázel Alan, protože vlastně se to jakoby, tady ten DJing tak se pojí dost s contentem a jako bez contentu tak se to jako dost v hajzlu. Takže vlastně Alan mě furt dělal content na
sociální sítě. Asi nejvíc bych se chtěl prostě teďka nějak jakoby vystabilizovat, protože jsem furt takový jako rozlítanej a furt jako něco nestíhám. A do toho teďka začínám vlastně dělat vlastní hudbu, takže se chci nějak jako pořádně opřít do toho a dělat to jako nějak prostě naplno. A vlastně jakoby na projektu Flares, tak mě nejvíc baví to, že to je prostě liberecký projekt. Nikdy nic takového jsem ještě tady neviděl a myslím si, že to je jako potřeba zase prostě tu libereckou kulturu nějak hodit nahoru, protože si myslím, že tady máme šikovný lidi. Vlastně když všichni budou tahat za stejný provaz, tak prostě Liberec půjde up. Tohle je jen začátek a my jsme rádi, že jste u toho. Tvoříme, propojujeme a inspirujeme. Jsme Flares.